OK, takže mé jméno je Kiko a já si tam u tohohle videa tentokrát tady máme první díl z možná nový série. A to budou komentovaný zápasy, komentovaný kompety a jsem tu s Donkurkem. Hello my friend. A Já jsem Rašo. vždycky to bude prostě bude to série, ve které budu dát vždycky kompet, buď sám nebo s někým. A So mnou, vždy so mnou. ano, vždy s tebou. My friend. Vole, dáme si nouskou. Ináč, keď to niekoho zaujímalo, tak som na druhom účte, lebo ja Kripel som... Počkaj, čo som urobil vlastne? Kiko Rusaka s tým a dostal som 7 good luck and fun my friends. A vlastne musím ísť na druhý účet, kde som gold 2, na svojom som gold 3, vlastne dropol som zo 4. Mám tam aj skiny, tu nemám nič. Vlastne to je Penteho účet, ale hrám na ňom iba ja, lebo ja som skill. Dobre, hello guys. Taktik. Hello. Já mám Glocka. Hello. Okay, my friend. Kámo, já si musím ještě nějak uložit tunak. To je to budeme pořádně lamiť, kámo. Já mám to trému, že ti poserem ten kompet. Ok, proběhněte všichni, ať zase někdo nezastavuje ve dveřích. Incoming ace, my friend. Myslíš? Aha, teraz kapeš 3, 2, 1, teraz, tak ne. Kdyby neblokoval jako dementný. Lol, to mě vystrojil jeden náboj. Kurva, to byla hlava. Nedal si mu hlavu. Too short. Tak ty pičo. Buffalo. One more short. Ještě, že jsou kriví obidvaja, kámo, s 2 hapkami. Lol. Ten žlutej po tebe střílí. Aha. Já si asi vravím, vole, že čo se děje. Oh, handgun, oh. A jsme teda na mapě Dust 2. To je úplně ohratá mapa, ale vždycky to tak vyhrávám a tak jsme vyšli znovu. Ještě tu mapu už pomaly nenávidím, ale why not. Je to zadarmo. Okay. Jabko, bude SMGčko. OK, tak ne. Já jsem mal tiež 40 tisíc, aha, 4 tisíce, ale... Už já mám teďko nic. Mac 10 je prostě only hit machine. No, nedostaneš žádný. Prosím tě, já mám pod kontrolou 62 hapok, easy. Pojďte zmrdit. Super flash. Pojďte prvý, mám 22 hapok. Go fast. I have 22 HP, nice man. Pojďte vy zmrdit. A čo, jeden na plentě, dobré. Jeden dveře. Ten jeden dvere ma zabije teraz. Tak nie no, tak to vyžerete, mrtky. Volej, tak říkal, že tě zabije, tak jsem tě saveoval. Wow. A máš ještě jeden ten s tím Macom, nebudem mít peníze zbytečně. Nefudím do toho moc? Takto? No, to je v pohodě. Okay. Já tě slyším dobře. Já mám zahrnuté ucho, takže nepočujem ani hovno. No hovno nepočujem mu to, iba vidím, ale... Mě tady furt lítá ten komár. Já jsem celý doštípaný, kámo. Já ne, mě moc neštípalo jakoby, ale... Prostě mě tady lítá furt kolem huby, on je takový divný. Já ho chcem zabít. Bože, ten žlutý běhá jako bot. Lebo jsou to boti, oni nemůžeš zobrať. Dead smoke, ty píčo, kdyby jsem smokal aspoň CT. Já ho zabijem granátom, čum. Nezabiješ. Tak nič. Já ho jen dorazit. Uhni, Kiko, uhni. Právě, že ho dorazím. To je jedna. Já si prostě nedám jediný frag. Jo, by the way, je docela pozdě v noci. No, za chvíli bude asi tak 12. No, je 50, 23:50, takže. Tak my už jsme vulgární, už samo. Budeme trošičku asi vymletý a mírně jeblí. Já vymletý nejsou, kam jsou úplně nasmělované. Veverka. No, právě no. Ježí, nice, pěkně. A já jsem tam koťa, vole. Ale prosím tě. Kile 60, já jsem zabil 3, vole. S tím Macom. Já mám 8000 som mal a s Macom hram. Budem jako Biamburka s UMPčkom, jaký máš 16 000. Nič proti Biamburke, Biamburka je láska, však. Jepadně prostě z 21 caseok, vole, Butterfly Fade Minimalware. To je pochopíte. Můj link trade je v popisku. Všechny informace jsou v popisku.
trade Kiko, offerlinky a tak, takže pokud ak nám niečo chcete donate, pošlete, napríklad jemu 2 skiny, tak sa rozdelíme, a mne 2 skiny, tak rozdelíme. Ak mu pošlete knife, tak ho zabijem, a ak pošlete mne knife, tak mu ho dám, lebo ja už jeden mám. Ja mám bombu. Ty vole. Dobrý. A? Prvého zabili z nášho týmu. Protože To debilné chráňte, mi to vy hrát, zmrdí. kurva. Čo ja môžem za demenciu Ja chcem dropnúť, chlapci. Bože, to je debil, on šel na Bčko. LOL. Jeden na midu, Lol. 90. Why you hit me? Fucking no, my friend. Poslední na midu, last mate. Sorry, mate. Last Okay. mate P90. Shit, love you. Mimochodem tohle to nebudou vyloženě nějaký extra komentovaný, že bychom se prostě vyloženě O, mám bavili. Bude to prostě vyloženě jenom z té hry záznam, takže tak. Ne, budeme sa proste rozprávať, vole, do pomoci, easy peasy. Chceš to akačko redline? No, můžu tě dropnout. Ja ti ho dropnem, mám 11 000. OK. Ja zabijem stále. Dvoch minimálne. Keď som prehral 3 hry po sebe, lebo som chcel dropnúť, tak by som teraz ranga pol. Kamo, ja vyhrám 3 kompety po sebe s najlepším skórem na svojom účte a nerangapiem. Tu som prišiel na tento účet, vyhral som jeden na Mirage, vole, a vyhral som. A rangapol som. Jeden je short, bacha. Super, ať se tam to intemčo užije, já jdu tu no. Dvaja. Prvý kolo sme prehrali GG. 2 na šrti, 1 mid s Avom, bacha. Jeden má M4, 2 má M4. Na šrti obidve prešli si solo, Clash kick. Ja si už pripravil na teba kick. Volám sa to na Smurf Power. Môj reálny Steam je Donkorman TV 1. Ja vám to napíšem. Pochybujem, že sa niekto bude na to pozerať na celý záznam, ale okej. Lol, Kiko. Lel. 1 ze 4, vole. 1 z 5 teda. Kurva, už nemá O tak 45 hapok to už nedáš, jeden ťa nahituje, druhý ťa dorazí. Ale pekné. Nevím, vole. Koľko si mu bral? Chodí? 79. Kdybych si dřepnul trošku později, tak ho ještě vyfloutím. Ale tak. Mal si chodí ako Silvery, behať, vole, dookola a zabiješ ho. Proste beží, vole. Milujem, keď niekto beží celého midu za CTčka s AKčkou náhodou, že má, alebo z M4. Proste prebehne, vole, beží. Iba proste klikne ľavé tlačítko, drží to a dám i hlavu na short, vole. Jo no. Ani nevie ako. Na to by som normálne banoval, vole. Vakban. Dobrá hlava, niekto si tak nekupuje Kevlar, vole. Okej, střelil jsem na Bčku, tak... Tak poďte na Ačko, vole, ty ideš Jo, solo. Ne, já jsem ještě nešel jsem to fakt. Naši tu všetci skapu za chvíľu. Oni si to nedávajú. No, protože ty vole to budou silveři, že jo, nebo... Bude Horší. špatný silver. Špatný silver. Horší silver. Já mám A? aim jak silver, ty vole. One mate. Top of Ticho. mate. Drž Jeden piču. catwalk. Drž piču. Jeden campy Ne. mate. Ja nepočujem ani hovno, vole. Mně ti nepůjde. Pojde. Tři. Bože, ten je křivý. A? O bože. No konečně, ty vole. Hlavejte bokreu si záda, protože ten šulen s tím vypem neumí. Kryjú si záda, vole. One on. No tak Under plan. Please kill him. He's got AVP. don't buy AVP, One don't go. buy AVP, please. Behind you. Go save it. Go save it. Don't save it. My friend. One was... Have Kevlar 20 HP. Don't hunt, To je stay, debil, vole. To čo robí? go down and On must- stay there, don't move. Just camp. And take secondary gun to hand, please. Nice, man. You're nice. Nice, man. Jak se poje poslušný? Když mi řekneš, že good boy, tak to pochopí. Podle mě ne. To je jako hodnej chlapec. To zde strašně homosky. No právě. Ale máme Dobrý chlapec. zase tady vypojil, to nebože. A napíš na Romku, že točíme, aby se nikdy neprišla ani čorka.
u svojho krásného streamu. Já bych musel vyhazovat to CS z full screenu. Windowsem, já to mám na full screen. Ja to na full screen. No, mám viac FPS-ok. Já mám teďka 190, když točím. Ja mám Pane 50 bože, ty normálne. vole. Kde sú? Jeden na midu, jeden na ketu. Tak ty vole. Už jedna ma vybieha. Wow. Tak to je pekná píča. Go for ice. Že sú takí kriví. Ale 2 zdal, vole. Kolik jsi bral k tomu poslednímu? 30 v jednom hite. Jaj. Kámo, kdyby To si nemám tam na to. vyndal všechno. Kamo, ale s koľkými hapkami. Guys, you know what ICO means? Ja mám 2000. Eco or no? Or... No, tamhle ty yeah, šuleně koupili, takže. Can you drop me anything? Please, my friends. Ja som ako už vole paša, vole. My friend, my friend. Já si My zapnu friend. triple click a jdeme vole teka pavo. Tak je strašne OP, kámo, keď mi ideš na hlavu. Já musím Najviac OP říct, no. zbraň. To je najlepší s AVom, vole. To keď máš s AVom, tak si najviac OP. Ja už mám. Ešte, že tí typci kupujú 50 kanemi a nevedia s tým zabiť ani hovno. Už mají Ani- aim jako silver, vole. Aha, tak tady Nevědě se asi hrať, volku kámo. nedočkám, vole. Nějakýho pořádného. Nějaký pořádný hry, ty vole. Moje redline. Znači, sú takí kriví, on ma s AVom nezabije, vole. Co tam mimo. To sú fakt v silvery. To je strašne easy hra, kámo, toto proti nám. Poslední sú katy. Já vám. Já se ho počkám. Mám ho knifnúť? Jo, můžeš zkusit. A když tak tu kraju, takže. Nezabijete ho, ne. Don't kill him, my friend. I can't knife him. No, come on. Som ho knifnúť, ne. Ja som úplne za ním, no skoro za ním. Chyba mi asi tak meter. Ja, set svoj, bro. Tak do bombu náboj, že som planter. Keď si už predposledný. Já za to nemůžu. Nevadí. Ja, Začni sa snažiť, dneska buď na video nemám- ako najväčší dneska fan a nemám dajú ti chuť. knife 3B. I smoke mid. Já se. Na zdravíčko. Děkujem. A vy ste už prešli, len ja som to chcel flashnúť. Zase Kika zabijú, vole. Mě Chudák. nezabil, vole, mám full. Aha. Ja som si myslel, že to je Kiko, vole, ktorého zabili. Teraz ho zabijú. No, protože ty vole řekne se rush a tak kurva rushuju. Že majú domkora, pičo. Než ty vole, ten jsem zastavil. Ježiš, to je aimer, ty píčo. No ja som tiež Oh my dneska. fucking god, what the fuck. Ja som tiež dneska, kámo. S Kamo, tým mávom podívej úplne. podívej se na tu stěnu, vole. Jak je u shortu. No. A když oni chodí on lepá 90, tak ty vole. Oho, uj. Kámo, ja sa musím dneska naučiť s tým ávom, ja som potom týždeň krivý. Dopni mi teka, prosím, my friend. No, počkej, já si pouštíť Ja s Glockom tam nevyndám, keď mám málo. No, my s blokem. Teka, tek. Nice. To u mňa, bro. Chyba 50, lebo vedia, že nás nemajú. Že to majú prehraté. Keby nechodí s tým 50-kami, to nedajú nikoho z nás. Jo, no. Avom nevedia, to je ešte horšie než ja a... Než jo. Zase mid, ty vole. Oni vybíhají ale prostě ten mid. Tu middle. Jeden má vypol, takže. One catwalk. To si videl? Videl si to? Taký quickscope, ty vole. Videl si to? Jo, vidím. Ja som do neho strelil, kámo, ja dneska s tým Avom neviem, ja do každého strelím, vole, ja ho to nezabije. Oni sú nesmrteľní. Ty vole, teď střílím, vole, metr vodní. To má posel. Panebože. No tak ten to Poráž it, you are at 18 HP and... Oh, man. Nice try. Mohu vzít aspoň teda toho jako bizona, ale okej. Mohol aspoň zamíriť, vole. Ako ja vtedy, vole, pred to jedno kolo, čo sme teraz prehrali pred chvíľou. Ja som chcel no-scope, to som myslel, že ho dám a to išlo úplne mimo, videl si to? Úplne kúsoček. Gobi. Ajaj.
Ja viem bunny hopovať pozadu, ale neviem popredu. To je smutné. Ja popredu proste neviem, iba pozadu, kámo. Popředu je to mega easy. Pozadu je to úplne easy, kámo. Ja popredu neviem. Pozadu jsem to nikdo neskoušel, no. Pozadu je to úplne... Window. Ty A vole, vydává proč všetkých. proč nikdo nesleduje jako ale? Tak vidíš, že jdu plantovat a kurva sleduju, ne? On ma späť 90 nedá na také blízko, to má poser. Tady jsou nějaký umranty. Ty mu tam proběhnou, ty vole, tomu fialovému. Zase Donko, 2 killy. Mám 5 Donkorský hvězdiček, lenzí. vole. Mám 5 hvězdiček, vole. Hello. GG. Kámo, Rush čum short. jak otvorím short, teda short, vole, mid. Čum Okay. jak otvorím mid. Akorát to tam asi smoke. Pokud se mi to povede. To je smok, Ty 3, 2, vole, 1, ale... tak nič. Tak ma spektuj, budeš aspoň vidieť skill Donkora, spektuj pozorne, hej. Spektuju, vole. Ja som myslel, že ste išli long. Ja som sa nepozrel na radar, vieš. Ja som myslel, že logicky ste išli long, ale nie. Pane bože, Viete, ten je nečko. slepý jako prdel. Neži slepý, on to na svoj robil. A teraz im vybehne. Keď sa tam traja. Pane bože, ty vole, ale oni chodí prostě only píranity, tak se poser, jak to máš hrát. Ja budem chodiť s bizonom, vole, za CTčka nehycnú Ok, do nás. jdeme bizon. Ja nejdem tu, tak za TČka nie, za CTčka. Já jdu teďka jednou bizon. Čo si kúpim? Oni nakúpili všetci, hej? Mhm. Pozačudujú, že majú eko, vole. No protože jako tady nemá cenu chodit, jako že. Á, vole, keby sa snažili. Veď to jediný, kto kdyby hraje, se ten snažili, druhý vole, podo vidíš, jak mnou. Amy. Vole, Amy, logika, chodzení jak bot, vole. Nakupuje, když má ty vole 17, tak nakoupí, tak to No, kurva hra. Vole, s bizonem 2 hlavě za 85, jo. Aha. One Bizon going je slabá lower, zbraň. 15 HP. Jeden ve spodních minut 15. Nice. až tam vyjda všetkých, tam má poser, vole. AK Redline Kiko. Chceš ju? Ne, nechci. Ja mám 4000. OK. Já mám taky, že? No ale 800, ja mám skoro 5. Zober si to. To nepotrebujem. To je tvoje. Tvoja zbraň. To je field tested, či factory new? Field tested. Ale A tu- s dobrým lukem. Vidím. Práve vravím, vole, on to vyzerá ako factory new. No právě. A mne môj vyzerá jak Velvorm, vole. Vypadlo z boxy. Chudáci, jak dostávajú na prdel. Á, mávo. Mami. Nemám malo hápek. Poďte vyzmrdí. Go. Behind, no tak sa to chráňte, vole, ste tam traja. Kiko 14 HP power. Short. Sávam. Ne, tam nejdál. Lol. Aha. Avo. To nestíháš. Mám avo. Lol. 18 ku 6. 9 ku 10, vole. Kamo, 6 hviezdičiek, 44 skóre, vole. Mám poser. To je tým, vole. Otvorím mid? Můžeš zkusit. Dobre. No tak. One in cat. Išli Vole, ste ale- Ačko? No ty už nikde, ale išel si Mono. Ačko? Jo, šel jsem máčko. A víš co, prostě, ty tam jdeš s tím, že prostě
jdou za tebou a oni zastaví prostě, oni na tom longu zastaví. Tak lebo to je Silver, oni sa boja to rush, aby neskapali. A tento, že by mi pomohol. Why you don't help me with Bison? Come on, kill him. Kill him. Really? GG. Like, like, so you're smart, my guys. Já zdám za sebe slumiče, to nejvíc opět. Já idem pokus od ninju. Dobrý. Doufám, že jako klasický Silver to půjde jako první Ačko long. Pravdu. Minus 39 v dvoch hitoch, minus 26 a minus 92 vo 4 hitoch. Divné, hlavne, že som strelil dvakrát. Kamo ninja, ninja vole, ninja. Lol. Nedáš to. Lol. Yes! Haha, ninja defuse. What was that? That's ninja defuse. Yep. Sa pozerať to video. Kámo, nice. Si robíš prdel, kámo. Mne sa ešte nikdy nič nepodarilo. Ja som vždycky skapal. To rozkazit ještě jednou. Nie. Jo, já zase pak koupím, že jo. Ja ich budem provokovať. Go back to Silver, please. Mid vybieha. Kam jde? B. 1B. 2 In Ačko. front. 2A, kam A? Aha, 2 Ačko. A to si mohol povedať, že už vybehli short. No, tak One Ačko plant, že jo. jakoby. No plant bol, oni boli 2 na CT už. Jo, no tak já jsem měl 2 na plantu. Nevadí. Těch na C to nevěděl. Jedno kolo, vole. Ten Aimer, ten podobnou, ten blue. Poď sa na ňo, čumaň ho. Já vím, to vím. Čumaň ho, Lol, taky lucky shot. keby nebol nahitovaný. To je debil, ten je low, kámo. No, no. No, zabij ho, zabij ho. No. Lucky shoot. Blue. I kurvo, zase Poliak, vole. Já už mám na lipu, jako nevím jak ty. Ja som mal, no už nemám. Si koupím lipu. Yellow, please drop me, my friend. Please, drop me. M4, please. M4, please. Se na tebe vykašlat, prosím tě. Thanks, man. Dropol mi. A počúva. Aspoň, že nehraje jako totální silver. Aha, dobře, 3 budeme krytou. Kde sú? Ne, jenom, že jsme 3 čuměli na long. No tak teda to úplne lámim za tie CTčka. 1 go mid, 2 mid, 2 mid, 3 mid. They are going mid, 2 B. Mid, 2 B. Pekne, Kiko. Vole, co to? Kiko! Ale viděl jsi to ty? Aha, 20, minus 20. Hávou do nohy, no. Stane sa. Teraz ho všetci hantia, všetci z kapu. A tam hádže smoke. To je debil. Keby sa zabili všetci navzájom, by som nemohol. Take me MVP. Okay. Take it. Come on. Oni to abo zahodili. To nebude, že to jsou kolpeti. To bolo. Ja jem SSGčko, kámo. Lucky shoot, ty vole, hlava, všetko, easy. Ja idem otvoriť mid, ak nemajú AWO. Mali eko. It's long, go long, they are going. I watch it. Go. Že by další Long pokus or byl short? ninja. No, je to. One shot. One short, no. Jeden. Mid. Druhý. Okej, tak nebude ninja. Škoda. Ako je tá stena, ten roh na tomto. No toto ako, Kiko, odri sa. Toto ako No, bola ja tá viem. biela stena.
Ja som do toho strelka mojho to predieroval, on skapal chudák. Oni nemali kevlar. Jej. Nemal nikto kevlar, vieš? Ani hlavu, ani ako helmu nemali, ani toto, ani vestu nikto. Chudáci, no. Jej. Dám Vírek s SGčkom. Že je krivý. It's B. It's B. Jo, opravdu. Už beží. Teda bežali, vole, neviem, či... Možno to stiahli, vieš? Or no, I don't know. It's mid, maybe. Okay, Vole, nice. ten náš neví, kde má přestat střílet, sakra. Neví, kde má prestať střílet. Aha. Emerald No, Pinstripe. Or... Protože... No, kde jsem to sebral. Protože já tam zabiju vole týpka a on... Už když vidí, že prostě ty lidi jsou tam mrtví, tak on stejně furt střílí. Ten prvý ma predbehol, what the fuck. Mám 22 kg, ak ma mohol Já chci, dohnať. aby to bylo Ačko, já chci zase to. Ja mu dám ešte jeden kompet, nie? Uvidím. Neuvidíš, že to natočí, že bude mať 2. Je to, můžu to zkusit natočit, no, ale spíš, aby nepřišli rodiče. Neboj sa, ja budem musieť končiť, nevadí. Cože? A ja budem musieť končiť, ale nevadí. Budem zdržovať. Jenom, no jako víš co, že nejsou schopný prostě od toho vyhodit a já mám zítra poslední den, kdy si můžu zahrát kompety. One lock. Ja teda prídem ráno teda. Tu zajtra celý deň, budeš tu zajtra celý deň? Ne, já právě že odpoledne odjíždím do prdela, takže. A ty nás točíš, hej? Is it long or what? Ačko. The info, my friends, please. Vole, plantnu to? Ty tu mi hovoril No info. prdele. Ja mám lak. Oh god, that aim. Nice. Nice, GG vole. Ja som dostal, kamo, mne vyskočil na 1000. A hneď ste to prehrali, ne? No, já chtěl zkusit to, že? Jdeme se autolamu? Ja kupujem Avo. Ne, nekoupím autolamu, když máme tolik věcí. Tak, skoupovacích věcí, je to na piču, mám 15, 6, 15, ty vole. To je špatné. Ja mám 20 011. Je chrániť ten long, chod si na short. Volej. Tak ja mám Avo, tak to je lepšie. Tak short je také pokryté vypem. Tak koň mid. Je tam rush, no vole. Short, maybe short, I walk on short. Yep, I'm coming. No tak ty vole, vy ste dobrí, vy ste tam hneď všetci skapali, ty čo? Vole, co to Traja ten na vole plente. propl za mnou? Trujem plant. Ty vole, ten fialový, no tak ten to nedá. Ten to nedá, vole. Dá, tak mu kúpim Cyrexu, vole. Nedá, vole, on má aim jako piča. When you did it, I buy you Cyrex, okay? If you did it, you can get a Cyrex. Everyone is buy you Cyrex when you did it. It's A. Oh my god. Oni idú traja na Ačko, vole, on si myslí, že to bolo Bčko. To má posed. To sú číky taktiky toto. Silver power, vole. To bolo v Blue Drop Me. Here. No, on to dropol tebe. Tak ty vole. Čo som ja, Kiko? Áno. To je Kiko, ja som Kiko. My sme dva Kikovia. Dva Kikovia. Magic. So OP. So OP, my friend. To Bčko. Maybe. Baby. Nie, že asi, vole, ale určite. To jebu, vole, já budu silver, já jdu probíhat smokem, vole. Jeden dole bol v katách, jeden je v katách tiež. Lol, jeden Tak, ste nahitovaný. dobrý. Je nahitovaný. Hodně. That's Pry. Toko aut na zemi.
Dobre, GG. To bola easy hra moc. Jo. Kolik máš 8 peněz? hviezdičiek. Kupme, 2000. kupme Zouska, prosím. OK, Ďakujem. tiež kúpim. Ten long už dlho neboli. Poďte long, ja vás to všetkých zabijem s tým mávom. Poďte. Nejsou na midu. Mid. Vidím, pičo. LOL. What On si the ide fuck? granát. On sa odrazil od tej stieny, vole, a zabil sa sám. Bomba utekla, by the way. Ne, tak neutekla. Ne, není, ona je tu. Tak se pokusila utéct. Ja ju vidím, ja na ju čupím, vole. Já vím, já tě respektuju. Dobre, GG. Teda ak nevyhrajú, teda ak neprehrajú. No scope. Skoro. Nie! Nie! Škoda. Ja som ho mysl. Nice game. GG guys. Negev Armation. LOL, 2 autola mi padli. Oh. OK, môžeš to lívnuť. A Mhm. ukončiť to, ak chceš. OK, takže my vám Gold děkujeme, jednotky. že jste se... my vám děkujeme, že jste se podívali na tohle video. Pokud jste dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag GoldPower. Hashtag GoldPower prostě napište do komentářů, pokud jste se dokoukali až sem. A pro další díl dáme 10 lajků. 20, vole. Ja ti 10. to sdílnem. 20. OK, tak pro další díl dáme 20 lajků, jakmile bude 20 lajků na tady tom videu, bude Kde už natočíme další teraz, part. ale... Možno. Trade linky obidvoch sú, keď tak v popisku na to nezabudne, Kikonaut. Je, všechno bude dole v popisku videa, všechny informace s týmy, trade linky a podobně, úplně všechno prostě najdete dole v popisu videa. A bude tam napsaný i to, co mám za fond a podobně, takže Pon mi pošleš potom. OK. je. OK, OK. já vám děkuji, že jste se tady ještě dívali a čus. Hello, my friends.